Takže čau lidi, já jsem Mára a jo, vítám vás tady po delší době zase u nějakého toho let's playe, ale nebude to let's play, jakoby bude to tady reakce, vlastně už druhá reakce. A omlouvám se, že jsem od Silvestra vlastně nic nenatáčel, ale určitě až bude podzim, tak a pak i do Silvestra budu natáčet možná ty petardy, takže to nebude let's play, ale teď o prázdninách bude volno, takže to se budu snažit natáčet let's playe. No, hodně k novinkám, takže bylo dost updateů od Silvestra, ale včera byl nejnovější. Přidali tam novýho brawlera Otise, pak tam přidali nějaké skiny. Myslím, že pozměnili game mody a ještě klablík pozměnili, že tam budou questy. Takže jo, takže to bylo všechno a jo, můžeme si pustit tu reakci. Takže reakce nám hned teď začne. Takže a Ember vyhrála, druhé je Sandy. A jo. Teď budou jedna ve jedna. Takže Sandy vyhrála. Teďko ne Sandy. Kdo nebude mít křížek, v tom případě dostává bod. OK, Leon by neměl dostat křížek, ano. A teď Spike asi. OK, Leon, výborně. Tak jo. Takže Leon má bod. A jdeme dál. Crow, jo, teď bude Spike. Takže Spike vyhrá, Crow dostává křížek. Tady Spike, to je jasný na dálku. Spike by jedině asi mohl prohrát proti Ember. A uvidíme, možná tam dají i záběr. Ale jo, prohrál. A Ember... O, tak to bylo celkem těsný. Sandy mu došly náboje. Ember postupuje a tohle to už je jasný. Ember má bot. Dostává fajfku a má bot. OK, tak teď jsou speedy. Tak to je úplně jasný, že to bude Crow, protože Spike je pomalá postava. Jo, to je jasný. Pardon. OK, pardon, byla tam reklama, omlouvám se moc, možná ještě budou, jo, ale snad ne. Takže Crow vyhrál, jdeme dál. Sandy versus Leon, to bude těsný, ale řekl bych, že Leon, Leon je rychlejší. Jo, Leon si myslím, že bude nejrychlejší, protože je to nejrychlejší brawler, myslím. A vypadá to, že jo, je asi nejrychlejší. Dobře, takže má další korunku. Už máme nějaký favority. Tak teď poměry HPček jako úplně stejně zemřeli. Teď je Leon versus Sandy. Ale Spike s Crowem to měli ještě menší ten čas. A největší to má Sandy. Jo. Takže Sandy dostává korunku. Tak, teď je čas na čestky, OK. To by mohlo být zajímavý, ale myslím si, že to vyhraje Ember. Protože Ember dává splash. A jednou, jakoby jedním tím celým barem, tak rozstřílíš jen čestky. Když to Sandy by potřeboval 4. Jo, tak tady to bude na dlouho.
Spike má 10 sekund a Crow bude mít 50. Jo, 51. OK. Sandy versus Leon, no tak to bude jasný, Sandy vyhraje. Tak Sandy nakonec potřebuje 5 těch útoků, ale má to dřív jak Spike, 5 sekund. A myslím si, že to Leon bude mít o něco rychlejší než Crow. Nejsem si jistý, ale řekl by jo, řekl by, že jo. Tohle z toho je, už má silný střely a tady to by už neměl být problém, to rozstřílet pod 40 sekund. A no tak tady to je úplně jasný a jako Mac, tak to bude dělat hodně dlouho, tam vidíme, že tam to bude i na minuty. Ember 2 sekundy, takže Ember vyhrála, druhá je Sandy, třetí Spike, čtvrtý Leon, pátý Crow a šestá bude Mac, protože ta tam má i slot na minuty. Tak, přetočil jsem to a Ember má teda další korunku, to bude zajímavý. Teďko, jo, komu se dřív nabije ultimátka? OK, Spike za 3 sekundy. Leon to bude mít dobrý. Oh, Leon má 1 sekundu. A jo, Sandy to bude mít dlouhý. Ano, skoro 10 sekund. Ale Leon to má dobrý. Teď pozor. A Ember taky nepřekonala ani zmek. Tak vypadá to, že Leon vítězí. Uvidíme. Uvidíme, má další korunku. Teďkon, jo, Barry. Dobře, Barry, Crow vyhrává. Spike by to trvá víc jak 5 sekund. Leon Sandy. No, to vypadá, že to je úplně stejný. Ale není, dobře. Leon měl 5.13. Jo, tak tady to je úplně jasný. Mac vyhrává. Ember to má strašně dlouhý. Má to úplně jako dlouhý, nevím, jestli to je nejdelší. 8 sekund. A Mac má překvapivě jako korunku. Tak a teď robot. Uvidíme, jak dokážou ochránit safe sami na sebe. Myslím si, že Spike by to mohl dát, že to nebude úplně špatný. Ale robot se dotknul Saifu, ale tak rozbil ho, ale Crow má lepší procenta. Jsem teď koukal na Spikea. Uvidíme tak, zatím všichni. Sandy by mohla dát stun, pokud se nepletu. Anebo gadgety asi nemůžou používat. Tak uvidíme. Leon má dobrý procenta, má je lepší jak Crow. A Sandy je má horší jak Spike. Dobře, tak bylo už hodně jasný. Tak, no, tak tady to je úplně jasný asi. Protože Mac nemá dobrý damage, když není v ultimáce. No, tak ten jí dá hodně. Ale taky pomáhá ještě safe. Přece jenom. No, tak tohle je určitě nejhorší. A korunku má Leon, no a jo, je to jasný. Tak jo, tady to je konec videa. Pokud byste chtěli další reakce, tak pište. A nebo mi posílejte rovnou videa, protože tady pod tím můžete vidět. Takže můžete rovnou napsat, chcete souboj epiku nebo mytiku. A můžete psát. Takže já se s váma loučím. Mějte se fajnově a snad brzy zase. Čau.